Zlatá stezka propojuje nejkrásnější místa Českého ráje. Začíná v Mladé Boleslavi a vede přes skalní města, středověké hrady, potoky, významné vrcholy a další zajímavá místa až do Jičína, kde po 119 kilometrech končí. Na cestě jsou k vidění také ojedinělé prvky lidové a městské architektury, rozhledny a nepřekonatelné výhledy, skalní bludiště, rybníky, borové lesy, rozsáhlá údolí a mnoho dalšího. Lákadel je spoustu a tak mi nezbývá, než si zlatou stezku Českého ráje proběhnout a vzít vás sebou. Dobré ráno z Mladé Boleslavy. Dneska je 31. května 2025 a já se vydávám na zlatou stezku Českého ráje. Ani ne po 2 kilometrech se mi do cesty staví první zajímavost. Po zdolání prudšího, ale krátkého stoupání se přede mnou otevírá scenérie zříceniny hradu Michalovice. Jsem tady moc brzo, nic se tu neděje, takže pokračuju dál, cesta je dlouhá. Za chvíli přebíhám Masarykův most přes Jizeru. Na jednom z pilířů jsou zvěčněny historické milníky mostu. Následuje lesní pasáž podél Jizery, po které se po ránu běží víc než dobře a po 5 kilometrech se dostanu do Bakova nad Jizerou. Po krátké přestávce se jdu podívat ke kapli svaté Barbory a pokračuji na Mírové náměstí. Dalších 10 kilometrů vede sice opět po příjemných lesních stezkách, ale hladové oko návštěvníka zlaté stezky už by uvítalo po 20 kilometrech nějaké významnější rozptýlení. V klášteře mě zaujme aspoň pivovarská restaurace a o kousek dál kostel narození Panny Marie. Na kraji Mnichova hradiště mě přivítá socha mnicha Heřmana. Moje kroky vedou do středu Mnichova hradiště a rozhlížím se po zajímavostech. Za zmínku tu stojí roubený městský dům z druhé poloviny 18. století a na Masarykově náměstí novorenesanční radnice. Mám skoro 25 kilometrů a popravdě zatím je zlatá stezka Českého ráje absolutně o ničem. Přeběhnu dálnici a po 25 kilometrech by teda konečně měly začít zajímavosti. Měli to začít zříceninou hradu Valečov. Když budete mít někdy v plánu procestovat zlatou stezku Českého ráje, klidně začněte v Mnichově hradišti, anebo až přímo tady pod Valešovem, kde je parkoviště a k hradu to je už jenom kousek. Než se vydám k hradu, využiju po 30 kilometrech běhu občerstvení u parkoviště. A pak už hurá objevovat krásy zlaté stezky, které na sebe prozatím nechali čekat. Kdybyste měli zájem navštívit Valečov, tak vstupné je za pár korun, do 15 let za 20, od 15 let za 50. Pokud vás tohle místo zaujalo, ale myslím, že to stojí za návštěvu. Nedaleko odsud jedna perníková chalupka stála, víte, k čemu sloužila, tak se podíváme. Perníková chalupka na obrázcích je sušárna ovoce, která patřila k Píčovu statku. Z hradu Klamorna nezbylo nic, ale je tu nádherné vyhlídkové místo a pokud chcete ten nejlepší výhled,
tak je potřeba přeskočit propast a nedívat se moc dolů. Ale když jsem to zvládnul já, pro vás to nic nebude. Jen je potřeba dávat pozor, protože takových místů je víc. Stejně jako lidí, ale není se čemu divit, protože tyto vyhlídky stojí za návštěvu. Tak a tady by měl být ten Píčův statek. Nevím, kam to vede, tak se jdu podívat. Ups. Ve sklepení Píčova statku jsem viděl úplnou tmu. Tak já se jdu vrátit zpátky na červenou. Pokračuju v dobývání zlaté stezky Českého ráje. Pokračuji dál po červené, která se v těchto místech kryje s naučnou stezkou příhrazskými skalami a doběhnu až k drábským světničkám. Kvůli opravným pracem je vnitřní okruh uzavřen, ale soutěsky, kterými je potřeba prolézt, jsou také zážitkem. Od Heroldovy vyhlídky jsem uběhl jen kousek, ale hned je možnost dalších krásných výhledů do kraje. Od Studeného průchodu to je necelý kilometr na krásnou vyhlídku, kde je restaurace. A protože je čas oběda, je tu plno. Tak buď si dáte oběd na krásné vyhlídce, anebo kilometr dál bez oběda, ale za to v klidu a s tímhle krásným výhledem. Nebo o 200 metrů dále, tahle nádherná vyhlídka na druhou stranu. Takže to začíná být zajímavá kompenzace za ten nesmyslný začátek. Jenom je teda potřeba dávat pozor, kam člověk šlape, protože tady všude jsou propasti dolů a stačí jeden chybný krok a je po výletě. Ale jinak to teda je nádhera. To jsou třeba takovýhle, takže já radši koukám na cestu. Ale i tak se to snažím pro vás všechno zdokumentovat. Myslím si, že jako inspirace na výhled tohle je prostě skvělý. Tam v dálce vidím trosky a tam bych se rád ještě dneska dostal. To je super tady. No koukněte na to. Po 36 kilometrech se objevuje ideální místo na doplnění energie. Pokud chcete přijet autem, je tu pro vás parkoviště. Pro mě tu je hlavně frankfurská polévka, limonáda a turnovské pivo. Frankfurská. Asi za 55 korun. Výborná. Tam se dobře najet, ale po jídle to tady hnedka šplhat do těch kopců není úplně příjemný. Takže to s jídlem raději moc nepřehánějte. Tak z Českého ráje jsem doběhnul až do Srbska a budu pokračovat tady po asfaltu. Trošku se zvedá vítr, je cítit vlhkost ve vzduchu a tak všelijak, tak uvidím, jestli mě nečeká předčasně sprcha. A začíná pršet. A přitom mám tak krásný výhled teďka. Budu se podívat, co pak je to tam za nádherný stavení.
Kvůli vydatnému dešti se schovávám pod střechu a doufám, že to brzo přejde. Jediné však, co přechází, tak je moje nálada, protože už teď vím, že ztrácím spoustu času a budu pro dnešek muset zkrátit plán. Tak bohužel vůbec nepřestává pršet. Ztratil jsem spoustu času a mám strach, že to budu muset celý zkrátit. Navíc všude bude hodně bláta a skály budou klouzat, tak... Tak přede mnou trosky, ale obávám se, že dneska je nenaštívím, že se sem budu muset vrátit a tenhle úsek zlatý stezky Českého ráje si budeme muset doplnit až reparátem, protože je 4:45 odpoledne. Já jsem chtěl být okolo 7 v Turnově a teď jsem se hodně zasekal v dešti a navíc je to hodně blátivý, klouže to a nic moc. No. Bouřky jako kráva, počasí se moc nelepší, je to samý bláto. Já jsem nucený to pro dnešek zkrátit, takže bohužel na trosky dneska nepoběžím. Já se do těch míst vrátím a tu zlatou stezku Českého ráje zkompletuju, abyste ji měli celou. Pramen prdlavka. Mám to zkusit? Zkusit se napít z prdlavky? Maximálně se poseru. Takže tady se napojuju zpátky na červenou. Příště přiběhnu tamhle z té strany. Zbývající kilometry vám nebudu dlužnej a až to bude možný, tak je pro vás proběhnu. Na Hrubé skále je čas na krátkou přestávku. Za 120 korun to sice nevypadá jako něco, co by vám mělo udělat kdo ví jakou radost, ale musím říci, že houska i maso mi opravdu chutnaly. A nejsem sám, kdo si na místní kuchyni nestěžuje. A pak už jsem mohl pokračovat na jednu z nejkrásnějších vyhlídek Zlaté stezky. Hodin. Tady už je všechno zavřený, takže i z Valštejna nebudu mít nic. Takže zase budu od více sem vrátit. Tak otvírací doba, aby jsme věděli, kdy se máme přijít podívat. Tak teď jsem ještě kouknul na cestu a já po červený vlastně ani pokračovat nemůžu, protože tam je nějaká uzavírka. Takže po zelený do Turnova a s kamarády na pivo. Tak já jsem v Turnově. 63 km. Tak pro dnešek stačí. Dobré ráno z Turnova. Dneska je 1.6.2025. Po včerejších 64 kilometrech
Ušel s kamarádama na pivo a nějak jsem to nepřeháněl, ale šli jsme spát až v 12:30 a vůbec jsem se nevyspal, jakože fakt vůbec. Tak uvidíme, jak to dneska půjde. Teď to na obloze vypadá dobře. Druhý den zlaté stezky Českého ráje začíná a já jdu na to. Tohle je vyhlídka do údolí Jizery. A kousek dál by měla být další vyhlídka, takže já se jdu podívat i tam. I druhý den pokračuje ve znamení vyhlídek a prolézáním pískovcových uliček a zdolávání soutězek a schodů. Opět je potřeba dávat pozor, kam šlapete. Je tu spousta příležitostí, jak výlet ukončit jedním nešikovným krokem. Navíc se pískovcový kámen hodně smeká. No moc tady toho vidět nic není. Za to dostat se sem je docela adrenalin, teda aspoň pro mě. Nenávidím výšky a kloužou se ty skály. Tohle vůbec není pro mě, ale co bych pro vás neudělal, abych vám to tady zdokumentoval. Tak já jsem se dostal k hradu Frýdštejn, ale jen tak nakouknu a svůj čas raději teďka strávím tady dole o občerstvení, protože mi došlo všechno pití. Je strašný dusno a já si potřebuji trošku občerstvit. Tak malá skála, tady se dá zaparkovat a já si dám tuhletu úplně nesmyslně předraženou kolu. Opouštím malou skálu a jihovýchodním směrem jdu zdolávat zhruba 225 výškových metrů. Pokud tudy půjdete, tak se nezapomeňte před vstupem do lesa otočit, abyste se nepřipravili o tenhle výhled. Tak, tady udělám změnu, protože po červený toho teď moc není. Si to prodloužím, po žlutý je víc zajímavostí a když už teda jdu tady, tak se tam chci podívat. Odbočka na žlutou opravdu stojí za to, protože kromě dalších krásných výhledů do krajiny je tu také skalní bludiště Chléviště, kde jsem na chvíli skutečně bloudil a hledal cestu ven. Aha, tak tady jdu asi blbě. Samý kámen, ale žlutá značka nikde. Tak jdu hledat.
nahoru dolů samá soutězka, samá vyhlídka. Kdo má tyhle zákoutí rád, tak tady by si to užil, je to super. Akorát ty mokrý skály docela kloužou. Ale takovýhle záběrů bych mohl udělat prostě tisíce a strávit s tím spousty hodin. Já myslím, že nejlepší bude, když se sem přijedete fakt podívat a užít si to sami. To je prostě tohle nádhera. Já nejsem žádný kaskadér, navíc se bojím výšek, ale i já to tady zvládám a jak jste mohli vidět, tak tady chodí i děti. Takže při troše opatrnosti to může být skvělý výlet pro celou rodinu. A hlavně pro ty děti to určitě musí být zážitek, jako ty prolejzačky tady všude. Je to zážitek i pro mě. Takže tahle odbočka s červený a žlutou rozhodně dává smysl. Můžu jenom doporučit. Pokud vám výšky nedělají problém, tohle je atrakce pro vás, bohužel ne pro mě. Rozhled na Hamštejn a já pokračuju na Kozákov. Jinak po moje levý ruce se objevují krkonoše, které z Kozákova budou zaručeně vidět. Trošku houstne vzduch, je strašný dusno takový. Takže možná přijdou nějaký ty bouřky. Tak na Kozákov takhle po červený to docela jde. Koupe zadarmo to není. Ale cesta je docela příjemná. Vy jste chtěli dramatičtější zážitek, tak to vemte z protější strany po žluté. Ta je kratší, ale strmější a o to v horším terénu. Teď to zase můžu rozběhnout na chvíli. Vystoupal jsem na nejvyšší horu Českého ráje, tedy Kozákov. Ten je známý bohatým výskytem drahokamů už od dob pravěku. Z rozhledny je vidět celý Český ráj, Pojízeří, České středohoří, Lužické hory, Orlické hory a Jizerské hory, Ještěd, Krkonoše a Broumovská vrchovina. Za pěkného počasí je možné vidět až čtvrtinu Čech a říká se, že s dalekohledem lze na obzoru zahlídnout i nejvyšší budovu Prahy. Tak co, vyzkoušíte to? Kozákov je mimo jiné oblíbeným místem pro paragliding a je tu také možnost kopání drahokamů ve Votrubcově lomu s malým muzeem. Já si tu v klidu dám svůj oblíbený jonťák a užiju si těch krásných výhledů. A ještě než se běhnu z Kozákova, tak si chci užít tenhle krásný výhled na Krkonoše, to je fakt nádhera. A za dobrý viditelnosti by to tady mohlo být naprosto kouzelný. Pecka. Tak, tady poslední občerstvení, než vylezu na tábor. Já bych řekl, že to nejzajímavější ze zlaté stezky Českého ráje už mám za sebou, ale mě čeká ještě 11,5-12 km po levé straně železnice a za ní už je vidět Jičín.
10,5 kilometru a jsem v cíli. Tak já jsem dorazil na Valčtenské náměstí v Jičíně a zlatá stezka Českého ráje je tímto u konce. Ukázal jsem vám, co na stezce Českého ráje můžete vidět. Udělejte si obrázek sami, co z toho chcete navštívit. Věřím, že tam je spousta míst, které za tu návštěvu opravdu stojí. A ještě jednu takovou vsuvku, a pro mě teda strašně moc důležitou. Při seběhu z Tábora dolů jsem ztratil telefon. No, naštěstí potkal jsem dobrou duši, která můj telefon našla a odezdala mě ho. Ježíši, strašně moc děkuju. Moc děkuju, strašně moc jste mi pomohla a zachránila jste nejenom tohle video, ale především jste mi ušetřila strašnou kupu starostí a problémů. Tak jo, já myslím, že to stačilo, tak se mějte fajn a zase něco dalšího příště.